podařilo se odhalit tajemství této kamery, která současně může nahrávat. Opravdu nesnáším to listování v těch malým písmeným vytištěných stupidních příručkách, jak ovládat tyto stroje vytištěných v 15 jazycích. Autory, nebo tedy sepsané autory, kteří nemají představu o tom, co takový netechnický člověk prožívá, když je vystaven prostě jakési ploše plné tlačítek a značek, které se navzájem prolínají a má to, jejich funkce se navzájem prolínají a má ještě pohledem na popis malým písmem se spoustou šipek a podivných slov na papíře, že jo, to manuálu má prostě se naučit zacházet s tím přístrojem. To není pro básníky, to není pro citlivé lidi, kteří prostě se učí jako pokusem, že prostě se na to šáhne a něco se stane. Teď se povedlo, tak, čili vracím se k tomu původnímu tématu. Myšlenka, nebo skoro bych to nazval moudrost, že v těch svých životních projektech 21. století jedinci a citliví jedinci znechucení prostě tou industriální mašinerií, technologickou revolucí, která se stává prostě rotací, stále se zrychlující rotací, zrychluje se až k explozi a potvrzuje tak Heideggerovo varování, že prostě technologie požírá člověka, jak si ho rámci do takového kšíruje ho do takového rámu, dalo by se říct, pavučinovýho různých možných povelů a pohybů a musí se chytit těch volantů a těch páček a těch knoflíků a musí komunikovat tak, jak mu to tím stále rychlejší přístroje umožňují a i nástroje musí používat tak, jak je vyrobili ti různí výrobci, kteří se snaží prostě na všechno udělat přístroj, že? Takže nakonec ta technologie nás rámovala, my v tom pištíme a posíláme si signály, aniž bychom už uvažovali o tom, že jazyk slovo může svým pomalým zvukem prostředkovávat nám nějaké hluboké podstaty předmětů nebo prožitků, které těmito slovy označujeme. Takže tyto citliví lidé dnes, kteří s tím nejsou vyrovnáni, hledají alternativu. Tato alternativa je z nedostatku vlastní tradice evropské, z nedostatku vitality vlastní tradice, stále více ovlivňována importy z cizích kultur, šamanistických, indiánských, vedantistických, taoistických, co já vím, co všechno lidé na svých cestách a na svých útěcích z té tradiční vlastní kultury přinesou si domů a jelikož jim to pomohlo, samozřejmě jako když utečeme někam a máme ještě sílu mládí a projdeme cizí svět, najednou z nás odpadnou všechny ty kšíry a řemínky a povinnosti, které máme doma a připadá nám ta cizí kultura, ve které samozřejmě nejsme vůbec hluboce integrováni, připadá nám skvělá, ozdravující, nová, to je vždycky jaksi působení, cestování, vždycky zapomenout, dostat se pryč z toho průšvihu, z toho šírování ve vlastní domově, že? Takže kdyby znali, a je to možno vyslechnout z těch, kteří opravdu se integrovali do těch cizích kultur aspoň takových 20 let, jo?
tak je slyšet samozřejmě stejná píseň, že tam opět jako těch různých tlaků, povinností, norem, chování a pracovních postupů a s tím související nespokojenosti, závisti, stratifikace, sektářství a tak dále je velmi mnoho a proto ti různí citliví lidé těchto kultur unikají do jiných a v tomto případě do naší, ti různí gurové, šamani, zasvěcenci těch kultur, kteří potom nám tady přednášejí o svém snu, jak by to mělo být u nich, kdyby oni mohli rozhodovat, že jo. A my samozřejmě jim to baštíme, protože se nám zdá, že konečně něco sourodého, organického by mohlo nahradit tu naši jaksi pochroumanou kulturu, jo. Nahráváme? Nahráváme. Takže s tímto věděním, když vstoupím do těch alternativních rozhovorů, tak razím, jo, protože tato hluboká kritika a toto přehodnocování těch hodnot je nežádoucí, protože nežádoucí je i to mé pochopení, že to tak musí být, že musíme něčemu věřit, abychom se rozjeli, a to je právě to tajemství mládí a naivity a neskušenosti a počátku takových projektů, že to je bezva nářez. Jo? A teprve za takových 20 let se ukáže, že to teda není vyrostlé organicky na naší tradici. Je to velký problém, je to skoro neřešitelný problém, pokud se nepokusíme opravdu o sociální souvislou proměnu té naší společnosti, tady té naší, s použitím pouze našich tradic. Jo? Protože když budou vznikat pouhé enklávy, takové malé utopie a ostatní svět pojede i tak, jak pojede, no tak se bude ten rozdíl zvětšovat a nutnost jaksi fantastických upevňování se v té ideologii alternativy bude stále silnější. Jo? A vyčerpanost lidí v těch normálních společnostních vztech, že jo, měst, práce, zaměstnání, děti, kariéra, bude stále jako taky silnější, že jo. Čili kde je problém? Problém vidím s Heideggerem a s Klagesem v zničení tradičního osídlení v Evropě, to znamená s příchodem prostě průmyslové revoluce, která potom nasadila prostě pojmy a modely ovládání přírody a života a společnosti, které byly vytvořeny opět před tím, že jo, před průmyslovou revolucí, že jo, v renesanci a ještě před tím, že jo, ve středověku, čili v podstatě Nietzscheova kritika, Klagesova kritika na zničení antického světa pomocí ideologie křesťanství, které potom bylo snadno slučitelné s technologickou revolucí a s tím útokem na přírodu. Takže je to velmi hluboko a mé vlastní studie matrimoniálních kultur a mé vlastní prožitky jakž tak v čistých krajinách a na alternativních farmách a projektech, kde převažuje práce s rostlinami a se zvířaty a čistá jednoduchá láska bez nějaké této práci, bez nějaké ideologie, bez nějaké nutnosti se upevňovat v nějaké apokalyptické vizi, že to všechno směřuje k nějakému velkému vyřešení, že jo? Tak to všechno mi ukazuje, že tam opravdu dochází u mě tedy alespoň k takovému pasivnímu
vpnutí a uložení se, anebo i rozběhnutí se do náruče té přírody a z ní pasivním způsobem jakoby přijímání té radosti a slasti prožitku, doprovázené ochotou potom pracovat na zajištění vlastní existence, čili příbytek, obživa, ošacení a přátelství, že jo. Pracovat jednoduchými prostředky a pracovat pomalu a přesto si udržovat jako vysoký stupeň jakoby tvůrčí aktivity v umění, že jo, v tvorbě, v sebevzdělávání, v diskuzi, v práci s dětmi třeba a tak dále, jo, protože to nalezení, to vkořenění do toho domova, že jo, do toho místa je prvním předpokladem tohoto zpomalování, prožívání, že to prožívání už není odtržené od toho biorytmu přírody, že jo, těch cyklů rána, poledne, večer, změny počasí, změny vůní, elektromagnetických fenoménů, vlhkosti a tak dále. Takže když posloucháme to naše tělo, jak potřebuje se dolaďovat, jo, co potřebuje brát se z té přírody jako potravu, pohledy, dotyky, vůně, tak nás to vede a vysvobozuje nás z toho jančení v pojmech. Jo. Znovu a znovu vidím v těch alternativních střediscích knihovny, rozevřené knihy, nějaké teorie, nějaké taroty, nějaké modely světa, které potom jakoby v těch diskuzích přicházejí z hlubin načtenosti, jo, těch účastníků a není tam prostě možno sledovat tu komunikativní pravdu, tedy to zrození komunikativní pravdy Habermasovi, kterou se snažím kamkoliv přijdu jako sdělit v osobních rozhovorech, abych se ujistil, že jsem byl pochopen všem a musím říct, že velice zřídka kdy obdržím odpověď, která by mě přesvědčila o tom, že jsem byl pochopen. Změna, tedy pauza.